Před 30 lety byl slavnostně vysvěcen kostel svatého Martina ve Starém Podvorově. Toto významné výročí si místní farnost a farníci připomněli slavnostní mší. Dnes máme 30. výročí posvěcení kostela svatého Martina ve Starém Podvorově. Ve 9:45 byl seřazený původ u kulturního domu. Vycházelo se odtamtud průvodem i s kapelou sem do kostela svatého Martina. Průvod vedli ministranti, děti, starostové, chasa a krojovaná mládež. Dnešní mši vedl monsignor Pavel Konzbul, biskup brněnský, a náš otec Miloslav Čamek. Tuto slavnost doprovázel místní chrámový sbor ze Starého Podvorova, potom smíšený pěvecký sbor, potvoráci a cítací a všechno pod hudebním doprovodem mladé cymbálové muziky Remis. Samozřejmostí je také účast stárků z Podvorova, ale této slavnosti se účastnili i stárci z Čejkovic, starosta Čejkovic, Nového a Starého Podvorova, Dolních Bojanovic a také paní senátorka Eva Reichmanová. Oslavou žila velká část dědiny a místní občané se také zapojili do příprav a na tuto slávu napekli koláče. Připravili je tady místní občané, ženy, velice všichni byli ochotní, když jsem přišla, tak úplně s nadšením, a pozbírali jsme asi 2200 koláčů, jestli ne víc, všichni si chválili a teda ochota byla úplně nad míru. Na oslavě nemohli chybět ani pamětníci, kteří stáli u samého zrodu kostela svatého Martina, a to tehdejší starosta obce pan František Strýček a pan Augustin Svoboda, který je pamětníkem té doby. Dneska je to trošku takový sentiment, protože 30 let je hodně dlouhá doba. Já to hodnotím asi způsobem, že v té době jsme byli správní lidi na správném místě, ať už to byl kostelní výbor, to jsme byli my organizátoři přímé stavby. Prostě se to podařilo. Poděkování prvé řadě všem občanům, kteří se zúčastnili, od pana faráře Pala Jiřího, který byl tehdy podpůrcem této výstavby, až dejme tomu po poslední babičku nebo dědovška, který dali poslední korunu na výstavbu. Bylo to obrovské dílo a v obci s 1000 obyvateli je to skutečně pozoruhodná událost. Já jsem byl dvakrát u toho založení kostela. Jedenkrát se zakládal tady na kopečku zrovna. Udělali se základy a pak to komunisti nějak zrušili. A tak to skoro ta myšlenka, no, zapomnělo se na to, nebo lidi měli jiné starosti, ale hned po revoluci tady byla skupina lidí, kteří ještě byli v tom předcházejícím výboru pro výstavbu kostela, ti spustili takové přípravné práce, že by se teda postavil kostel nový. V 91. byl položen základní kámen a v 94. o hodech se to světilo. Co byste si do budoucna pro farníky tady ze Starého Podvora, co byste si přáli? Já bych měla jedno velké přání, aby ta farnost zůstala taková svým způsobem živá a otevřená, tak jak doposud.